Sou a Kružný, ale má tu družinu. A Líska tady má, ale já bych docela přišel, to je hrozně velkou soustředěnost, takže na zahradě. Tyjo, zatleskáme! Ráďa střílí s vlastnoručně vyrobeným lukem. Ukážeme narážení do narážice. Tak, co tě ten škára naučí, Lukáš? Já si pomalu. To se zdá, ale jako mám... Wow! Zatleskáme! Pic. Já byl takovou přednášku o suši a první téma mám historii, pak druhý a pak jak se jí. Tohle tam doleješ. No tohle dám sem. A slípne. Sojovou omáčku, aha. No. Vidím, vidím, vidím.